Dobrý den, přišel mezi nás také náš kandidát na prezidenta, pro kterého pilně sbíráme podpisy, Ladislav Jakl, a já bych ho poprosil, aby nás také pozdravil. Dobrý den, já jsem sem právě přijel z Hradu, na který za chvíli se budu muset rychle vrátit. Dnes je to tam velmi pracovní den. A přijel jsem sem, abych vás pozdravil a abych vám poděkoval. Abych poděkoval svobodným a poděkoval vám všem, kteří považujete za potřebné, nutné a důležité připomenout si nezávislost. A tím ji tak uctít jako věc, která je pro nás zásadní, důležitá, významná. Nezávislost, kterou jsme získali v tento den v roce 1918, kterou jsme stihli od té doby několikrát úplně ztratit a kterou ztrácíme nyní každý den s každou další novou bruselskou direktivou. Možná je na místě položit si úplně triviální otázku, na první pohled zbytečnou, a já ji položím. K čemu nám vlastně je nezávislost, kterou si tu dnes připomínáme? K čemu nám je potřebná? Hlavním protivníkem, a já řeknu rovnou nepřítelem svobody, je socialismus. My všichni se snažíme se socialismem v jeho různých podobách, i v těch, které si tak neříkají, ale které tak činí, se snažíme se potýkat, bojovat ze všech sil, každý, jak kdo umí, každý na svém místě. Ale je to boj těžký, nesnadný, protože pro hodně lidí je život ve svobodě strašákem, kterého se bojí. A je jim lépe socialismu, nebo si to aspoň myslí. Ten boj se socialismem někdy vyhráváme, někdy prohráváme. Nikdy neskončí. Ten se nedá nikdy úplně vyhrát. A jsem přesvědčen, že se nesmí ani nikdy úplně prohrát. Ale k tomu boji potřebujeme nějaké nástroje a potřebujeme nějaké prostředí. A těmi nástroji je politická soutěž. My můžeme v rámci demokracie někdy se socialismem dočasně prohrát nebo prohrávat, abychom pak třeba znovu posíleni příště vyhráli a vzali si kus předtím ukrojené svobody zpět. Ale my k tomu něco potřebujeme. My k tomu potřebujeme nástroje demokratického státu. Když nám demokratický stát vnucuje svůj socialismus, známe prostředky a známe nástroje, jak tomu čelit, jak se s tím potýkat. Když k nám socialismus každý den přichází z nedemokratické, centralistické, nadnárodní organizace, tak proti tomu není žádná možnost se efektivně bránit. A proto potřebujeme nezávislost. Proto potřebujeme nezávislost. A tak bych chtěl nás všechny tady vyzvat, aby jsme se prali za nezávislost právě proto, aby jsme mohli bojovat se socialismem.